Ano, přesně. Tak není žádný nárok na to, aby mamka, která má doma dvě děti a nudí se, mě napsala takovou věc. Ne, to máte. A vy jste si o ní zjišťovala něco? Já jsem, musím říct, že jsem si pár těch lidí proklikala a dost mě to vyděsilo. A nejvíc mě na tom fascinuje, že hodně těch lidí má radikální názory, konkrétně na politickou situaci, ano, na migraci a tak dále. A hodně se ohánějí takovými těmi větami typu budou znásilňovat naše ženy a děti, budou vraždit na ulicích. No já nevím, já se těch 12 uprchlíků u nás nebojím. Já se bojím lidí, kteří mě vyhrožují smrtí tady jako spolu ale občanů. Počkejte, já jsem si taky párkrát proklikl. Mě tam dal jednou nějaký ohromný hodnocení, takový, jaký jsem byl, tak já jsem se šel pojat na něj a on byl vrátný v továrně. Ale dobrý vrátný. A pak byla jedna paní a ta napsala se, pamatuju do dneška, vy se na Krause ještě díváte, u nás na vesnici už se na něj nikdo nedívá. Tak já jsem šel na její stránku a napsal jsem, je, tady je to hnusný. A hned jsem to zablokoval, takže už se nemohla dostat zpátky. Ale je to... to... to se nedá brát vážně, ale musíme brát vážně, že žijeme v době, kdy všichni všechno vědí. Ano. A vědí o tom. Ano, je všechno to tak. Vědí a hrozně důležitá věc je ta, že mě to třeba fascinuje z toho důvodu, že ta legislativa... legislativa, to můžu. Opět zde, přivítejme ji. Ta legislativa na to je, aby se lidi mohli bránit tady těmhletěm veřejným útokům. A mě na tom nejvíc děsí, že nejširší skupinou uživatelů Facebooku jsou samozřejmě děti. Ano, a ta šikana je tak strašně veliký a reálný a hluboký problém, že mě to opravdu děsí. Tak to mě na tom asi rozčílilo nejvíc. Tak to, no a v Divadle na Fidlovačce pořád hrajete v klasickém repertoáru? Ano, ano. V Divadle na Fidlovačce hraju pořád. Teď máme krásnou věc. Třetí prst na levé ruce. Takhle. Není to tamten, je to tenhle. Uh-huh. Protože to je britská hra. A tam s Martinkou Randovou hrajeme sestry a jejich komplikovaný vztah. No a jak vy to máte? Tak máte ty stand-upy, tu blbou blondýnu, teď tu Fidlovačku. Ta televize, to je trošku něco jiného, to je takový zvláštní svět, ale třeba to hraní v tom repertoárovém divadle a k tomu ještě ty stand-upy, to je docela záběr, ne? Je to docela. A ještě televize. Televize, do toho já... A mohla byste mi říct, teď mě to napadlo, že jste to řekla, tak ještě přijete domů, co si řeknete? My si to moc neřekneme, my se skoro nevidíme. Ne, když přijete domů, ahoj, ahoj, to chápu, to známe. Tak většinou se ptám, jestli má hlad. Jestli má hlad. A jestli mu nevadí, že na něj budu mluvit. Jo, čili byste taková ale submisivní partnerka? V tomto ahoj, ano. Máš hlad, nevadí ti, že na tebe budu mluvit? Když tak já můžu jenom mlčky vařit. Opravdu? Je to tak, ale samozřejmě já si to vynahradím v jiných situacích. A proč se mu říkáte partnerka? Jako no, tak to je vlastně služka. Ale ne, vůbec ne. Vůbec. Jenom uvařit a můžu na tebe mluvit. Ne, on se zase, protože vím, že to má v práci náročné a vím to, jako já bych to neříkala, kdybych nevěděla, jak příšerný je, když hodinu mluvím o tom, co se mně všechno stalo přes den a tak, takže to zase jako proto se ptám, protože je to dost vyčerpávající i pro mě. A jak to můžete vy vědět, jak to působí na něj? Já mám už svoje zkušenosti. Se sebou, ale on naštěstí je zvyklý vypnout. Takže když vím, že jenom kýve, tak vím, že je vypnutý a jo. Že klidně můžu mluvit 2 hodiny a on vlastně odpočívá. Takhle, on kdyby odešel, vy si to svoje dopovídáte, takže vlastně by tam ani bejt nemusel. Je hodný, že tam jako stínuje. Je to příjemnější, já jsem zvykla z divadla, že mám na to nějakého partnera. Že vlastně taková maketa partnera. On markíruje. Markíruje, že vás poslouchá a přitom je odpojený. A já jsem spokojená, protože už mám tu zkušenost, že vím, že by mi to mělo stačit. Já myslím, že se vám daří, že si vedete dobře a že byste nemusela pořád mít vůči sobě tenhle ten, takový ten umenšovací aspekt, proces. Já si myslím, že je to daný tím, že je hrozně nezdravý v mým věku ještě nemít dítě a dělat to povolání, co dělám. To je prostě nesnesitelná, narcistická, hysterická žena ve věku, kdy dávno bych měla mít tu hodnotu jinde. A z toho vzniká právě ta nejistota, podle mě, a to, ta potřeba pořád dělat něco nového. Že je to dost podívejte, náročný. Já měl děti, ani jsem o tom nevěděl. To mě se stát nemůže, chápete? No, no u ženský je to horší, no. To, no. To by byla opravdu nevšímavá, ale... ale není to tak klíčový? A držíte se takových nějakých přání, vzorců a tak dále, ale
Ale, no ale počkejte, tak vy děláte u konkurence tu soutěž, jo? Ano. Kde zpíváte taky a tančíte a teď moderujete. Teď už jenom občas. Teď no. Jsem hlavně v porotě. Teď jste v porotě. No ne, ale všechno jste tam absolvovala. Ano, ano. A do toho ještě jste pořád řádná herečka. Ano. V divadle na Fidlovačce. Přesně jo? Tak. A občas děláte ještě blondýnu? Dělám, dělám. No. Určitě. Teď zrovna se s ní chystám do Chicaga. Jedeme se jo. Strákem už po druhý. Mhm. Potěšit... No. Vlastní blbosti, krajany. České krajany. No tak. No tak ona to není vlastní blbost, ale to je výborná věc, která vás profilovala, kterou tady děláte jediná a nezastupitelně, že jo? Zase já jsem četl... Málo tak blbých lidí. To... Ne, tak vy to děláte tak důvěryhodně. Není třeba pátrat potom proč, ale je to jako úplně autentický. A bravurní, a to se tak nedá dělat, že když někdo dělá bravurně blba, že je blb, to tak není. A nebylo to tak nikdy, tak jako Mr. Bean taky není žádný demen, že jo? No ten určitě ne, no, to je no. Vědec. No a prosím vás, vy prý jste žila s Pavláskem, jsem se dočet někde, jo? Je to pravda. Jo, vy jste mohli být dobrá dvojice na stand-upy. My dokonce máme společný pořad, ale to je, víte co, to manželství bych přirovnala k tomu, že se někdo vezme v Las Vegas a pak to za nějakou dobu jo, stornuje. Jo, takovej polo-joke jako. Podobná záležitost, protože... On prostě je, to je velice nepříjemný s ním být. On mluví podobně o vás. Já vím. A já jsem vás oba poznal tak zkratkovitě tady. A říkal jsem si, to mohlo být namáhavý pro oba. Velice namáhavý. Namáhavý. A dokonce jsem si chvíli neuměl ani představit, jak jste to jako dělali. Tam právě... Tam právě nastal ten problém, protože já jsem si to neuměla představit ani když jsme to dělali, takže... Myslím tím samozřejmě posazení po večerních zprávách. To jsem chtěl zdůraznit, že ten pán mě svým smíchem přerušil. Já jsem chtěl naznačit, jak ten vztah jste, jak si budovali, nebo jak to bylo z hlediska organizace a toho spolužití, kdo byl jaksi v čem dominantní a tak. Byl tam někdo v něčem dominantní? Já za mě můžu říct, že já určitě ne, v žádném případě to neexistuje. A on říká, že byste byla trošku hysterická, což bych mu malinko věřil. Podívejte se. I když všichni to víme, je právě ta zkratkovitost. Já. I když všichni víme, co je Pavlásek začal. No, to právě nevíte. Ne. Ale ne, já chci říct, že my teď máme opravdu krásný sourozenecký vztah. Opravdu, a já si ho nesmírně vážím. Je to jeden z nejhodnějších a nejchytřejších lidí, jaké jsem kdy v životě poznala. Je to opravdu člověk, kterého chcete mít ve svém životě. Ne, tak to je moc hezky. No správně. To mě ne, ale vy máte i takový, že říkáte, to já ne to a tohle jsem neudělal. A přitom to pak uděláte výborně. No, nevím, děkuju, děkuju. Snažím se. Snaha se počítá. Ne, to počkejte, s tím snažením vždycky, to tady se pak, že snažil se dříči, tady se furt zdůrazně dřeli. Prohráli 9-0, ale dřeli. No, to bylo vždycky v komunismu. Dobrá parta, ale nedařilo se. 9-0, no, takový. To na to jako nejsem. No, ne, ale já jsem měl z toho takový dojem, že vy jste se s tím moc netrápila a bulvár z toho nafukoval jako bombu, vypnula no, Facebook. Já jsem byla zoufalá a zhroucená no. Mimochodem. Já jsem strašně zhroutila, já jsem totiž na Facebook přispívala minimálně jednou za 2 měsíce, takže... No tak oni, bulvár tam je, protože tam loví, protože to, co tam najde, pak otiskne a tím si urychluje svůj vlastní konec, ale neví o tom. Protože vlastně otiskuje Facebook, což není skutečně moc potřeba, nebo už proč jim dál menší část? No vlastně na tom je spíš horší ta zkratkovitost. Na celém bulváru je zkratkovitost informací. Ne, nejhorší je lež. Lež, ano. Lež ano. Je královna. Což se rovná, já jsem to chtěla tak jako... Neříkejme lži, zkratkovitost. Mě to tam hned strašně utlo tipec, protože já jsem... Tam přijel a zjistil jsem, že nic neumím vlastně a pokaždý, když jsem si někde zahrál, tak se mi to jenom potvrdilo, jo. Že nic neumím. Jak se vám to potvrdilo? No nešlo mi to. Nešlo to? No nešlo mi to, oni ty lidi hrajou strašně dobře a umějí spoustu hudby. A... Tak vy jste ale byl v New Yorku nebo kde, že jo? No já doteď tam jsem. Já vím, ale tak tam je to těžký, tam je ta konkurence ďábelská, ne? No, tak to tam jako těch, co hrajou dobře, je opravdu hodně. Ano. A možná nejvíc na světě. No ale s tím sebevědomím mě to zajímá. Jako ten rozdíl mezi tím naším sebevědomím tady, co jste zmiňoval, a tím v Americe. Tak ono vědomí... No a druhá věc je, vy to třeba máte doma, ty varhany? Mám, ale nikam je nestěhuju.
No ne, jestli se na to můžete trénovat doma. Jako. Můžu. No. Jak dlouho? Tak rok. Rok. Hmm. Z čeho jste žil? Já jsem měl s sebou naštěstí nějaký peníze. Jo. Jste měl dost s sebou? $1,200 to máme na rok, to je 14 000 plus, to jsem dost. Něco jsem měl, no. Něco jsem měl. Máme takového hodného rodinného přítele, který mi pomohl do začátku. Jo, takhle, tak to jo. Já myslím, že jste to jako rošafně si vyrazil. Ale jo, samozřejmě. Bylo to na ten zlomový krok? Byla to úplná blbost, že bylo to naivní hrozně. Přijel jsem s dvěma taškama v oblečení a nevěděl jsem, co mě čeká. Ono to šlo tak postupně. No, někomu špatně asi. Ne, ale vážně, někomu nezavolejte špatně. Doktora. Ne... Běžte mu někdo pomoct pánovi. Já myslím, že on tam vypadá, že se už vyhne každou chvilku. Že tam tudy se nedá výjít ven totiž. Posaďte ho. No, Iva jde do toho. Pardon. Pojďte se posadit. Posaďte se. Půjdeme na vstupně. Ne, nejdřív nohy nahoru, jo? Nejdřív mi dáme nohy nahoru. V pořádku. Položte se. V klidu se položte. Tak, o nic nejde. Přesně tak. Položte se. Je tady horko. To je tím, je tady horko. Dáme nohy nahoru. Dejchejte. Jo? Dobrý. V klidu. Klidně si usněte. Cože? Zvracet. Dobře, tak se otočíme na bok, jo, jestli tady budete zvracet. Tak můžete dát, prosím. Jo. Něk. Lehněte si. Zůstaňte ležet na boku. Ležet na boku. Kdybyste potřeboval zvracet. Jestli chce zvracet, tak. A je tu někde lékař případně? Já jsem. A, tak jo, tak já už jdu. Jsou všechno doktoři, asi? To vypadá, že tady máme přednášku na klinice. Dobré, je tam paní lékařka, tak je to dobré. Jo. No. Se chce totiž i zvracet chudáku. A vy máte nějaký kurzy první pomoci? Ne. No a že jste se tam tak drala? No, tak jsem viděla, že mu špatně. To trošku známe z divadla. Takový krutej moment. Dobrý, prej, tak budeme pokračovat. Ať ho tam nechá? Tak. Co může někdo říct vůbec? Tam je dobrý. Počkejte, tak jak to tam vypadá? Ten pán je na vzduchu už, nebo? Ještě není, jo. Dobře, tak je potřeba... Já nevím právě. No nějak pomoct, asi na vzduch hlavně. No a nebo zavolat doktora ještě nějakého dalšího. To se tady občas stane. Takový nepříjemný moment, že se někomu udělá nevolno, ale zatím to vždycky dobře dopadlo. Tady u pána taky, on je mladý, on mu asi. Jo, vyšli ven teda? Jo. No tak dobře. No a Ondřej, tak kde byl ten zlomový moment, kdy to začalo být takový, jako že to začalo pro vás být zajímavý? A jednoho dne se tam někdo vykálel na schody, normálně na chodbě. Třeba. Vy to říkáte jako nějakou převratnou historku? To se stane i tady, ne? Já na to nebyl zvyklý do té doby. Ne? No tak tady v Praze se vám to taky může stát. Když bydlíte někde u metra nebo u tramvaje. Já bydlel jeden čas u tramvaje a tam chodili na hajzel kde kdo. To, že on měl u té tramvaje, jak stojí, tak si to uvědomí, že by mohli jít a jdou. No a když tam zrovna bydlíte, tak dostanete, no. Ale dobře, ale tak to byl nějaký takový hrozný byt, říkáte? No nic moc to nebylo. Ne. Kolik jste platil? Tam jsem platil málo, tam jsem platil $1,200 za měsíc. To je New York. No. $1,200 a metro a hrnk lítaj. No. No a tak kam jste pak šel poprvé, jako se nabídnout do kostela teda, nebo? No já jsem lez všude možně, kde jsem mohl, ale nikdo mě nechtěl. On vrčí. A on když je nabitej, tak vrčí.
je, tak se kočkuje hezky, no. Vidíte, našel si oblíbenou paní? Jo, on je takový podlejzavej i prostě pejsek. No, ale... On je to dneska novej trend, že jo? Protože je to vlastně nová oblast... Tak to ať vítá, no. Teda takhle, kdy mu dojdou baterky. Za dlouho. Je to nová oblast, protože tam jeden z těch problémů, aspoň jak já jsem se na to díval, je, kdo je zodpovědný za toho robota, že jo? Jako kdyby teďka někoho pokousal tady. No tak, tenhle nehrozí, ale... No, ale vidíte, lidi se ho bojí. Jo, moc se posunají takhle bokáre, jako. No jo. Ne, ale kdo je za něj zodpovědný? Vy teda, jako majitelka toho stroje, anebo ten, kdo mu vložil tu inteligenci, teda kterou on má zatím chatrnou, že? No já ho mám teprve týden, tak jim má zatím chatrnou. Jo, máte týden. Ale tak to je ten jeden z těch problémů, ne? Ta právní zodpovědnost. Co zase děláte? Dávám mu volno, ne, aby si tam mohl hrát. Tak dejte mu jde do boudy, on ji nemá, že jo, takže... Tak, jste mi neřekli, abych přinesl. Ne, tak ať, tady ať sedí a hlídá. V Číně si letos vzal inženýr ženu robotku. Ano, bylo to na začátku dubna. Vyvinul, no a ten je asi jako úplně na hlavu, ne? Ne, takhle, je to... Co kouří to... on? To po mně chcete jako víc informací, než vám vědec může dát. Jako. Já jsem tam nebyla. Hmm. Ale můžu vám říct, že to byla neformální svatba, není právně uznaná. Prostě se oblíkli. No ještě, aby byla. No. Ono totiž protože je nedostatek, že... Protože to byste toho lepsa mohla dát policii taky, jako. Jakože to je služební. Je to pes, no tak co. Ale tady jsem koukal ještě, Japonci si oblibují i robohostesky. To bych uměl po. To jsou takový ty, co postávají a držejí programy, nebo co? Přesně tak, pozdraví vás, no, usměje to, se, jo, no, je vstřícná, no, nikdy neodmlouvá. To, no tak to pro robota ideální. To je dokonce lepší než ty živý. Fakt jo. No protože u ty živý si říkáte, vypadá jak robot, tady stojí, usmívá se, takový divný, nemluví. Je. No když to bude robot, tak... A když mu poklepete na hlavičku, tak si sedne. A co když mu poklepeme na hlavičku? Tak by si měl sednout. Tak počkejte, já ho s vámi přinesu, jestli to poznám. No jasně. Sančáku, počkej. Tohle není pes, paní. Tak teď mu poklepte na hlavičku. Padá to, že sturul krk. Co má tohleto? Ale to jsou uši. Já vím, ale jako... K čemu je má, jako? Jenom ozdoba. Vůbec s nima vrtí. A vrtí s nima? Ale vy klepete moc. Sančo. Hele, a kolik stojí Sančík? Asi 8 tisíc. No aj za babku. Jo, on takhle poštěkává? No jo, a když ho držím, tak se mu to často nelíbí, ale... A tak ať poštěkne ještě, nebo umí třeba zavít. No ne, tak to jako... To zavít asi neumí, ale no. Když ho krmím, tak maska. Vy ho krmíte... Tady zase... No, vy mu dáváte mobil, ale... papat mobilem? No koukněte. Jo, takhle... Tady mu dáte kostičku. Jo. A nic. No jo. Má radost. Tohle má radost, jo? Jo, můžete mu totiž taky dát ještě třeba jako hřebíky, to by se mu nemělo líbit. No vidíte. No to je geniální. Usmrčí, že? Počkejte, a když ho nenakrmíte, na něm se to nějak projevuje? Je strašně nervózní. A to se projevuje jak, jako? Že, jak se to projevuje, jako že zhasne oči, nebo co? Tak nějak jako... Se mu nechce běhat. No, napalte mu do palice pořádně. Sančo, sit down. A kolik umí slovních pokynů? No ještě jsem ho netrénovala, mám ho týden a půl a týden jsem byla v Izraeli, takže... No on umí sedni. Sedni, lehni, chytej, yoga, tancuj, střeš. No, střeše legrace. A ještě jsem ho pořádně neotestovala. A proč jste byla v Izraeli? To souviselo s tou vaší prací? Byla jsem tam na dovolený, ale většinu jsem strávila stejně v knihovně.
Tak už ho mám vypnout? Já si to řídím sám. A tady je mikrofon, nebo co to je? Ne, tady je, že není najedenej. Jo, to mě ještě bude buzerovat, že chce papat. Takže já přijdu doma rychle, sušenky. A musím mu dávat jako po soustech. No jasně. A kdy naposled papal? Tam v zákulisí, před chvílí. Jo, bys to nakrmila, aby nám tady vydržel. Jo, ale jak jste viděl, už mu hodně vyhládlo. Ukažte, jak se to pozná. Teď to bude trvat, než se zase propojí. Sančo. Protože můžete mít víc pejsků a oni potom spolu ne, jako... Ne, tak to je mi jasný. Ideální je mít třeba tři aspoň. A celý den krmit a pak si s nima dát večer jogu společně. To bych vás chtěla vidět, jak stojíte na hlavě. No tady. Tak, a teďka tady podržíte. Třeba stehínko. Hodíte. Má radost. A jako zase další sousto, jo? No jo. A jako kolik mojich takhle mám dát na to, aby se nažral? Asi 15. Ježišmarja, 15? Je to pořádnej pes? A jak často? Jak často? Tak to ještě nemám otestovaný. Nemáte. Helejte, ale v Dubaji teďka nastoupil na letiště první robotický policista. Jmenuje se Robocop a do roku 2020 chtějí nahradit jednu třetinu nebo jednu čtvrtinu, teď nevím, policistů prostě robotickými ale policajti. Co jsem koukal, že první, co se nahrazuje, jsou novináři. Vy jste četl můj článek. Ano, ano. A to mě těší. No. Protože z nich velká část je na tu náhradu zralá. Fakt. To, co oni zvládnou, ten robot nemůže udělat hůř. Ale že to tak je. Na ty zprávy, které nemají nějaký sociální podtext nebo to tak jako zprávy. Jako tak, když uděláte jenom kompilaci určitých dat. Jestli se zase někomu neudělalo špatně? Ne. Když uděláte jenom určitou kompilaci dat a není tam žádný kreativní vstup, tak samozřejmě... To oni nemají právě často, ty novináři, kreativní vstup. Ale že to tak je. A no teď se nenechám chytnout, já totiž... No ty ne, že se nahrazují ty novináři? Jo, to ano, to no, ano. To a spousta informací se prostě jenom automaticky vytáhne, dá dohromady. Hmm. Dokonce máte i software, který vám dokáže napsat knihu. Prosím, nevím, jak moc je to velká kvalita, ale můžu vás ujistit, že komici se nahrazovat nebudou. Zatím to není v plánu. Ne. No představa jako Sancho, že bych tady... No a tady, podívejte, další. V Japonsku vytvořili roboty tuleně, které ano. dali do nemocnic ke starým lidem, kteří díky nim notně pookřáli. A to si jeden... jako mě dají do postele tuleně... Nemusíte a já, se je. Na to... Ježiš, no přesně tak. A vědí, že jsou to tuleni, ty starý lidi? A vědí dokonce, že jsou to i roboti. Jako. Jo. No. A pripokřáli? To je v tom, že právě ti roboti mají ten sociální aspekt v naší společnosti, bo starší opuštěné lidi, o které se musí neustále pečovat, tak... mají hrozně složitou situaci. No a ano. V Japonsku na to šli tak, že jim dají přítulného robota a právě proto, že člověk k těm robotům chová stejné emoce jako k živému, nebo ano, stejné emoce, tak vlastně oni v podstatě... je schopný splnit tu péči. Přesně tak. A takový ten pocit blízkosti a toho, že no tak můžete to bude někoho... nahrazovat partnery teda taky. Muže, ženy. Pozor, dokonce existuje kniha Láska a sex s roboty, kde se předpokládá, že roboti by mohli jednou vyřešit situaci, kdy je spousta osamělých lidí, kteří nemají koho milovat. Ne, tak já si představuju, že dnešní mladíci prožije euforickou noc po večírku, tak říká, ona to byla robotka, člověče. A jsem co zjistil. Jako? No, že se vrátila do půjčovny pak nebo co. No ne, protože no. Je to určitý zklamání, že to byla robotka. I když oni ty ženy, jak si vyměňují ty orgány, tak vlastně nějaký už jsou hodně jako takový průmyslový. No. No a nechcete zavolat Sanča? Než to bych na něj musela mít takový hodinky. Ale jo, či možná přijde.
No pojď. Nechce se mu, tamhle paní se mu líbí, jako. A tady vidíte, jak on je neposlušnej. Ne, tady je výborně, jak vy si nalháváte, že paní se mu líbí. A že je neposlušnej. Vy si na něm odžijete, jako že máte psa. Chtěl bych vám říct, psa nemáte, ale je to dobrý. Jako. Ale na mě vidíte, jaký já jsem dobrý sociální experiment, když jako vědec si nalhává, že se psu tamhle někdo líbí, robotickýmu, tak co potom... Ne, ale to tak je, že ty emoce no. Tak fungují. Tak jste schopna ho sem dostat, ne? Ne. God dog, dance, fetch a free room, to je to lítáníčko, no jo. A jogu si dám ještě jednou. Počkejte, a on ji dělá po každý stejně, sestrou. Ale joga se dělá po každý stejně. Ne, tak joga je zabiják, hele.